Už po 11. vyjeli cyklisté z Litoměřic v závodě do vrchu nazvaném Meřejovický vyhnívák. Na startu se sešel rekordní počet 72 účastníků. 3-kilometrovou trať do Meřejovic absolvovali amatérští jezdci různého věku, od 8 do 63 let. Je to nádhera, počasí vyšlo úplně dokonale a tím to přilákalo i největší počet účastníků v historii závodu. Původně recesistický závod berou mnozí vážně, ale letos tu zvítězil člen oddílu Slavoje Terezín 28-letý Jan Bureš, který trať zdolal za 8 minut 25 vteřin. Traťový rekord svého kolegy Petra Šinágla ale nepřekonal. V ženách si s Meřejovickým vyhnívákem poradila nejlépe a nejrychleji Zuzana Dlouhá. Určitě po závodě vyhodnocení v restauraci na Kopečku v Meřejovicích, tam je posezení, hraje tam country kapela, takže je to i taková společenská záležitost, že se sejdeme a ukončíme sezónu.